Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, já vás zdravím, vás na chirurgii, radšte vítat. Tak sestři, pojďte do práce. Dneska už to také na chirurgii nevypadá. Takhle opravdu ne. Dobrý den, jmenuji se Markéta Výchová, jsem vrchní sestrou chirurgického oddělení a ráda bych vás provedla. Pojďte za mnou. Přicházíme na lůžkové oddělení obecné chirurgie. Tak, tohle to je jeden z pokojů na standardních na našem chirurgickém oddělení. Já vám tady představím staniční sestřičku Lucku Veštatovou, která mi tady zároveň dělá stomickou sestřičku. Dobrý den. Já vás vítám u mě ve stomické poradně. Tady přijímám pacienty a děláme ambulantní vyšetření a kontroly u stomických pacientů. Tak, tady mám pro pacienty vystavený úplně nějaký západ stomických pomůcek, protože jich je strašně moc. Mám tady k dispozici pro pacienty i koupelnu se sprchou, což je velká výhoda. Takže teď vcházíme na septickou jipku lůžkového oddělení všeobecné chirurgie. Tak, takhle mají děvčata tady svoje zázemí trošičku, kde se můžou odpočinout, najíst a my se jdeme podívat tady děvčatům na jipku. Tak máme tady 4 lůžka, z toho je jeden septický box. Teď se nacházíme na aseptické jipce, kde máme 5 lůžek a velmi sympatické sestřičky. Na ambulanci pracuje jako úseková sestra Marcela Hnitlová a ta už se vás tady provede sama. Dobrý den, vítám vás na chirurgické ambulanci oddělení všeobecné chirurgie. Ambulance se tady skládá ze 3 částí, chirurgická, ortopedická a urologická. Zde se nacházíme na akutní chirurgické ambulanci, kde přijímáme akutní pacienty nebo i objednané pacienty, pacienty na převazy a ostatní. Ještě vám ukážu zákrokový urologický sálek. Jmenuji Jana Javurková, jsem úseková sestra chirurgických operačních sálů nemocnice na Homolce a ráda bych vám naše oddělení představila. Naše oddělení se skládá ze 4 operačních sálů, kde probíhají chirurgické, ortopedické a urologické výkony. Výkony jsou specializované, probíhají jednak otevřenou cestou, jednak laparoskopickou a endoskopickou. Dobrý den, já jsem vedoucí sestra hybridních sálů na Homolce. Máme tady 2 sály, z čehož na jednom robotickém sálu se používá robotický systém Da Vinci, který se skládá ze 3 komponentů, telemanipulátoru, věže z konzole. Přijde nová sestřička, nastoupí k nám na oddělení, tak jí celé oddělení ukážeme, přidělíme jí školitelku, která se jí po celou dobu zaškolování věnuje, vysvětluje jí celý chod oddělení, vůbec není třeba se toho bát, ať už je to slečna po škole nebo sestřička, která má už zkušenosti, všem se věnujeme stejně. A podle toho, jak zvládají rychle zaučení, tak je pak začleňujeme samostatně do pracovního procesu. Ty sestřičky po škole je určitě nejlepší přijít sem, protože tady máme všechny obory, které na chirurgii můžete vidět. Co se týká ortopedie, urologie, chirurgie, plicní chirurgie. Dobrý den, pojďte si další. Už jsme asi skončili. To je měla dobrá zpráva. Ale tady nikdo tam není. Máme konec cesty, že se nebudu předčasně. Čekáme na vás. Moc se těšíme. Vítejte mezi námi.
já i ona se nemůžu dočkat. Přijďte, prosím.